Existují 3 různé velikosti okapů a proto také 3 různě velké systémy. Pro objednání správného dar systému je nejlepší změřit okap. K tomu změříš vzdálenost od zadní až do středu předního zaoblení. Pro montáž nejprve nasuneš spony na dary systém. Každá část je upevněna 4 sponami. Spony jsou k dispozici v černé barvě pro měděné okapy a ve stříbrné barvě pro zinkové okapy. Chceš-li znovu odstranit sponu, vezmi šroubovák a vlož ho do mezery za sponou a otoč šroubovákem. Poté můžeš sponu velmi snadno odstranit. V okapu položíš jednotlivé části těsně k sobě ještě. Když spona přesně narazí na upevňovací hák okapu, máš 2 možnosti. Buď sponu přitlačíš na upevňovací hák a ujisti se, že je správně umístěna a pevně drží, nebo sponu odstraníš a systém bude upevněn pouze 3 sponami a bezpečně upevněna. Na konci okapu označíš zbytek tužkou a nůžkami ho přesně a pečlivě nařízneš na správnou délku. Tak bude okap dokonale chráněn před ucpáním.